Tady máme auto s zadním nápem. Škoda 130LR. Dvojice Petr Petráček a Miroslav Petráček. Tak tady mám pocit, že to je návrat na závodní tratě po dlouhé době. Tak budeme držet palce taky, aby to vyšlo i tohle. Tak, a ještě tady máme.
Přesně tak, ruce tam je potřeba strčit a především teďka, teďka ty ruce. Ale nevadí.